moderátor, herec, guvernér a nakonec i prezident Spojených států. Během jeho vlády to bylo jako na horské dráze. Nahoru a dolů. Prostě nikdy nic nebylo v klidu. Jen málo osobností v americké politice mělo tak zajímavý životní příběh. Děkuji vám a Bůh vám žehnej. Bůh žehnej Americe. Život a odkaz Ronalda Reagana. V neděli ve 20 hodin na CS History.